přejeme všem. S radostí vítám Jana Bojáčka. Můžu ti říkat Honco? Bude mi potěšením. Buď u nás vítán. Děkuji. Ty jsi doktor funkční medicíny. Prosím tě, kdybys nám vysvětlil, co to tak jako v kostce, co to znamená, a pak se vrhneme do našeho tématu. Ano. Tak funkční medicína se zabývá chronickými onemocněními. To znamená, proč my dnes v čase ztrácíme zdraví. Je to malinko jiný fokus, než řekněme ten klasický přístup, protože ten se zaměřuje na nemoc. Kdežto funkční medicína se zajímá o to, jak to komplexně v nás vlastně funguje, ano, a jak si zdraví navrátit. Takže víceméně se hledají principy toho, co naše zdraví ovlivňuje a jak ho popřípadě znovu obnovit. No to zní úžasně a věřím, že to funguje úžasně. Mimochodem, my jsme se o tom spolu bavili poprvé, když jsme se viděli, takže milí diváci, v prvním rozhovoru se vše dozvíte. A my dnes máme velmi zajímavé téma, v podstatě věčné téma. Viď? Muži, ženy? Muži, ženy a mužsko-ženské principy. Já se zabývám zdravím, protože jako lékař by se dalo předpokládat, že to je logické, že se budu zabývat zdravím. Ale právě ten můj úklon k té funkční medicíně se právě vedl tou cestou od nemoci směrem k řešení zdraví. A za těch 10 let, co tady touto cestou jdu, tak se objevilo několik podstatných témat, které mě začaly čím dál víc provázet na mé cestě, jak osobní, tak mé praxe. A téma mužsko-ženských principů patří mezi jedno z nejzásadnějších, ke kterému jsem dospěl. Takže proto jsem velmi rád, že jsme se na něm spolu domluvili, přestože vnímám, že to je zároveň velmi tenký led, protože určitá témata jsou dnes velmi ovlivněna našimi emocemi a tím pádem se dostáváme na takovou hranu, kde ty určité tábory jako kdyby proti sobě bojují, soupeří. Hodně se to dneska týká ještě tématu očkování, hodně se to týká tématu stravy na úrovni veganství a nebo naopak spíš těch směrů keto, paleo, směrem k jezení masa. Takže chápu, že tohle je jedno z těch témat, které vyvolává emoce. Ale zároveň o něm nemůžu mlčet, protože mi to dává velký smysl naopak to otevírat. A my se pokusíme ale bez emocí probrat to podstatné, jak vlastně mužský, ženský princip působí v našem životě a jak se vlastně odráží i od našeho zdraví, viď? Ano. Já jsem rád, že jsme tady muž a žena, aspoň to bude více vyvážené, protože zároveň chápu, že se vždycky k tomu budu vyjadřovat z pozice muže. Takže musím být do jisté míry zaujatý. Ale zároveň se snažím se na to pohlédnout s nadhledem a právě hledat ty principy, ty zákonitosti, které jsou pod tím a které přesně, jak říkáš, nás prakticky 24 hodin denně, 7 dní v týdnu ovlivňují. A ono, týká se to hlavně, řekněme, tématu hormonálního systému. Protože na začátku vývoje plodu začnou hrát velkou roli hormony, které začnou vlastně nás směrovat na základě naší genetické informace více nebo směrem buď k ženskému pohlaví nebo k mužskému, tak začnou budovat se samozřejmě určité hormonální působky, které začnou chystat ten organismus a jeho vývoj na to, jestli náš budoucí život bude v roli mužské nebo v roli ženské. Jestli bude v mužském těle nebo v ženském těle a zároveň, co to sebou bude celý život přinášet. A já ve své praxi lékaře funkční medicíny jsem velmi začal narážet na problémy hormonálního systému. Hormonální systém je dneska a potíže žláz z vnitřní sekrecí, což jsou žlázy, které produkují hormony, se staly obrovským fenoménem, kde incidence těchto onemocnění giganticky roste. Tím je myšleno onemocnění štítné žlázy. Tím je myšleno poruchy menstruačního cyklu. Tím je myšleno poruchy početí.
být schopen vlastně donosit i jako žena zdravé dítě, nebo vůbec, aby došlo k početí. Onemocnění jiných žláz, které jsou ovlivňovány hormony, jako jsou prsní žlázy, jako je prostata u mužů. A zároveň jsou to i metabolické nemoci, jako je cukrovka, protože ty velmi souvisí s fungováním hormonů. A proto, když jsem začal vlastně vnímat, jak moc lidí dnes má potíže s hormony a s hormonálním systémem, tak jsem začal zkoumat, co se to s námi děje. Výborně. Proč naprostá většina lidí má tyto potíže? Ač třeba identifikováno klasickou medicínou ve formě nějaké nemoci, anebo dokonce ne ještě identifikováno jako nemoc, ale už patrná hormonální nerovnováha, ovlivňující veškeré naše zdraví, metabolismus, včetně naší psychiky. Nedávno jsem četla nesmírně zajímavé statistiky. Vědci zjistili, že čím vyspělejší společnost, tím horší plodnost jak u mužů, tak u žen. Velké množství, řekněme, vlivů v tom našem moderním světě jde proti přirozenosti. A právě mužsko-ženské principy a kořeny této určité vznikající a vzniklé dneska již nerovnováhy v nás jako mužích směrem více k tomu ženskému spektru a ve vás, ženách, více k tomu mužskému spektru, tak samozřejmě mají vliv právě na to, jak fungují naše systémy ovlivňované hormony. A jedno z toho je rozhodně početí. Takže ta moderní společnost a ten moderní život v žádném případě nenahrává fyziologii a zdravému fungování hormonů a jejich žláz. Takže není se co divit, protože skutečně je to velké téma moderní společnosti. My de facto do jisté míry vymíráme. Právě a ty věci vypočítaly, že třeba za 30 až 50 let bude civilizace téměř neplodná, pokud to takhle bude dál. A pokud my budeme pokračovat v té vědecko-technické evoluci a v další podobné evoluci, tak nebudeme vůbec plodní. Ano. Ono právě se dneska děje toho mnoho. To všichni cítí, vnímají to na sobě, že ta doba je extrémně dynamická. A ty nůžky se velmi rozevírají v tom, že na jedné straně velké množství lidí padá do chronických nemocí, na druhé straně například klesá plodnost a de facto řešení, se kterými přicházíme i jako lékaři, i jako společnost, je pojďme dostat na maximální úroveň umělé oplodnění. Pojďme řešit problémy hormonálního systému substitucí hormonů. Pojďme to řešit léky, in vitro fertilizací a tak dále. To je za mě, je to slepá cesta, která odvádí pozornost od podstaty. A ta podstata je hluboce zakořeněná v nás. A někomu se nechce, ne všem se chce do té podstaty nahlédnout, protože bychom museli přiznat, že je potřeba v sobě začít něco měnit. A že něco není v pořádku s námi jako společností a se mnou jako s jednotlivcem té dané společnosti. Takže my tady na jednu stranu máme obrovské množství, řekněme, vznikajících chronických nemocí, včetně poruch početí a tak dále. A na druhé straně, co se týká mužsko-ženských principů, tak tady máme určitý boj, by se dalo říci, za rovnoprávnost pohlaví. A tady tímhle je to ten tenkej led, který je potřeba, abych správně vysvětlil. Protože je z mého pohledu, je velký rozdíl mezi rovnoprávností a rovnováhou. Protože rovnoprávnost, já všem přeju, aby samozřejmě bylo o ně, řekněme, s nimi jednáno
tak, jak samozřejmě si zasluhujeme v 21. století, s respektem, s adekvátní úctou, uznáním. Ale rovnováha mužsko-ženských principů v sobě a ve vztazích je úplně o něčem jiným, než o tom, že ženy mají vykonávat stejné věci jako muži. Že ty role se vlastně stírají. Buďme jedno. My muži budeme se starat tímhle způsobem pomalu o děti, kojit a tak dál. Ženy budou pracovat stejně jako muži. A teďka samozřejmě to je ten tenký led, který doufám, že tady z toho vyplyne, že já nejsem ten, který by chtěl se vracet v čase a říkat, pojďme zase ty ženy utlačit do domácnosti, pojďme jenom, ať jsou ty služky a ať nám posluhují, ať nám... Ne, ale já bych jenom rád, aby my v sobě jsme si řekli, že se něco děje a že to není pro nás zdravé. Protože já rozděluju tady tak zjednodušeně nás na muže muže, to znamená muž muž, má pro mě zdravý mužský princip, který je dominantní nad zdravým ženským principem. Že já mám i ženský princip a to je zcela v pořádku, ale potřebuji mít dominantní mužský princip. Tak tomu říkám muž muž, pak říkám muž žena. Kdy je to muž, který je většinou nevyzrálý, většinou nemá zdravou, silnou mužskou složku a element a tím pádem mu převažuje ta jemnější ženská část. A to je to, čemu já říkám muž-žena. A pak je žena-žena, která je v sobě zdravou ženou, která je dominantní nad tou mužskou výkonnostní složkou. A pak něco, čemu někdo, komu říkám žena, muž, kde dominuje ta mužská složka, která má svoje atributy. A co je na tom podstatné? Že v okamžiku, kdy nejsem muž, muž, nebo ty žena, žena, tak v čase ti to velmi pravděpodobně přinese zdravotní problém. Protože muž, muž, a muž žena se potom projevuje úplně jiným způsobem v běžném životě a ve vztazích. A ta rovnováha potom mužsko-ženských principů v nás a mezi sebou už je nezdravá, nefyziologická. To je to, co jsem začal pozorovat na těch tisíců lidí, kteří ke mně přišli do ordinace. Naprostá většina žen vyčerpaná a utahaná. Naprostá většina mužů do jisté míry vnitřně frustrovaná. Protože v okamžiku, kdy se rozehraje tahle hra a výsledkem toho je, když se podíváme, jaký množství nefunkčních vztahů dneska je, jaký množství rozvodů je, jaký množství poruch početí je. Takže to jasně evokuje v to, že tohle nefunguje. A já mám rád tu harvardskou studii, kde 75 let dotazovali se lidí, přes 700 lidí, co je faktor číslo jedna s vlivem na zdraví a štěstí. A z té studie vyšly, že vztahy. To znamená, že když se bavíme o tom, že vztahy jsou faktor číslo jedna s vlivem na zdraví a má to mnoho důsledků, proč to tak je, a my, když se tím začneme potom zaobírat víc a víc do hloubky, tak se to jasně ukazuje, proč to tak je. Tak v okamžiku, kdy v té naší společnosti přestávají fungovat vztahy, tak bychom měli výrazně zpozornit a začít se ptát, proč. Místo toho, aby jsme tu pozornost věnovali až těm následkům a zavalili lidi umělými hormony a umělými oplodněními, tak bychom si měli říct, proč. Ale to je samozřejmě velmi složité a je to ten tenký led, právě i z těch důvodů, že ženy i muži to nemají v sobě srovnáno úplně tak, aby se začaly blížit té své fyziologii, tomu svýmu zdraví. Právě i z důvodu toho, že si podle mě spletli rovnoprávnost s rovnováhou. To si myslím, že pro mě v mém světě to takhle je. A
nechci se v žádném případě nikoho dotknout, protože chápu, že vím ty důvody, proč to tak je, jak v ženách, tak v mužích. Můžeme se ještě o tom pobavit. On to tak ale opravdu je. Možná by se rovnoprávnost mohla ještě zaměnit s rovnocenností. Mm-hmm. Mít hodnotu znamená ano. Nic jiného, než mít ano. Právo. Ale ono je to tenká, ono se to špatně sloví. Ale já myslím, jo, protože ono to není o tom, ano, že, ano. Že by ženy měly mít menší práva nebo jiná práva. Mm-hmm. To samozřejmě o tom není. Mm-hmm. Ale ano, ten respekt vzájemný a ta stejná hodnota, ale zároveň vnímání těch rolí svých. Že ty role se nesmí stát jedna ku jedné. Že z přírody ten svazek, ten vztah muže a ženy má jasný pravidla. Ano. A jasný důvod. A tím důvodem nebylo nic jiného než přežití a rozmnožení se. A v okamžiku, kdy jeden z těchto aspektů dneska přestává fungovat, to znamená, že právě ta schopnost početí a zároveň schopnost udržet kvalitní vztah, přežití máme, ale to máme úplně z jiných důvodů. A není to právě ta achillova pata v tom, že my nebojujeme o své přežití, nemusíme, protože máme v podstatě veškerou hojnost, tak vlastně ten boj o přežití na straně muže je vlastně aktivovat ten svůj mužský princip a žít naplno mužský princip. A tím, že oni vlastně od malička nemusí žít naplno ten svůj mužský princip, protože není o co bojovat, není proč si hlídat své, jakoby, nebo proč žít tu potřebu přežití. A to samé u ženy, že vlastně ženy, aby udržely rodinu, tak taky to byl takový boj o přežití, že vlastně, aby dítě vůbec donosili, aby vůbec dítě uživili, tak myslím, jako, že aby to dítě dosáhlo nějakého věku, tak taky neustále bojovali. Není to možná ten první problematický moment, to, že my už vůbec nebojujeme o přežití. Mně se to teda na jednu stranu líbí, že nemusíme bojovat o přežití. Na druhou stranu, není to náš obrovský problém? Je, já tím, si myslím, že ano. Že aktivně ty své prvky? Já si myslím, že ano, že vlastně my dneska trpíme tím vývojem technologickým do jisté ano, míry, ano. Že se ten život velmi zjednodušil. Ano. Musíme si to tak říct, že vnější svět se pro nás velmi zjednodušil. My přicházíme do světa, který je velmi bezpečný. Přesně. I díky akutní medicíně přežívají skvěle ženy při porodech, přežívají děti, to, co dřív v žádném případě nebylo pravidlem. Takže my už máme obrovskou šanci, že se rodíme do relativně velmi komfortních, bezpečných podmínek. Takže tady tenhle aspekt je tam jasně zachován a ono se to vlastně začalo dít, a hezky o tom hovoří pan psycholog Marek Herman, že tohle se vlastně začalo dít tou průmyslovou revolucí, kdy, a tam se právě možná datuje to, co dneska nás významně dohání, protože vlastně ten komfort dosáhl takové úrovně, že my dneska nebojujeme o přežití, ale de facto o kvalitu života, která chronickými nemocemi a dalšími aspekty našich vnitřních zátěží vlastně trpí dnes. Tak pan Herman hovoří o krizi otců a zradě mužů. Protože vemte si, že my jsme vždycky byli určitým způsobem nastaveni tak, že jsme jako sociální jednotka, jako systém rodiny nebo komunita žili na nějakém místě, kde každý měl jasně definovaný role. Muž chránil hranice, vytvářel řád, strukturu, stabilitu. Žena byla pečující, starala se o chod, o přípravu, o to, aby bylo takzvaně udržováno to teplo toho domova. A tohle se dělo v nějaké rodinném systému, v nějaké komunitě. A v určitou fázi muži odcházejí z tohohle systému do továren vydělávat. A tam právě odkazuju na Marka Hermana, kde dochází velmi pravděpodobně k tomu prvnímu vnitřnímu programu zrady mužů v ženách,
kdy žena získává vzorec jsem na to sama a musím to zvládnout. Ale co znamená tenhle vzorec? Tohle je mužský vzorec. Protože on determinuje to, že já musím být silná, nemůžu být jemná, nemůžu být zranitelná. Musím být silná a musím to zvládnout, protože jsem na to sama. Protože tam není ten mužský element. Dobře, on někde vydělává peníze, takže do jisté míry přináší nějak, řekněme, toho mamuta také, ale už je mimo to prostředí. Už je mimo to prostředí. A když se podíváme dál, tak pak dál nastala první světová válka, znovu muži odchází. Druhá světová válka, znovu muži odchází. A my si musíme uvědomit, že my si tyhle vzorce dědíme. To jsou zděděná traumata a zděděné vzorce našich předků. A výsledkem toho dnes je, obzvláště po pádu komunismu, kdy jsme ztratili tohohle společného nepřítele, na kterýho byl fokus, tak jsme dosáhli právě určité míry hojnosti a komfortu a celý se to začíná sypat. Protože dnes ty matky a babičky nevychovávají ženy. Nevychovávají. Dnes otcové nevychovávají muže. Protože už to mají v sobě narušený. A kdo vychoval a priori mě? Máma. Jak může vzniknout ze mě muž se zdravou mužskou silou, oporou, dospělý muž, o kterého se dá opřít, když mě nevychovával otec, který přesně takovouhle energii a vzorce měl v sobě? To je pravda. To je jedna věc. A druhá věc. Neexistují dneska přechodové rituály do dospělosti. Protože my muži už nechodíme na vojnu. Takže výsledkem, naprosto evidentním výsledkem je, že vznikají muži, kteří jsou nedospělí. A to může být ředitel zeměkoule nebo banky nebo čehokoliv. Přesto vnitřně jsme frustrovaní často, nevyzrálí, nedospělí, nemáme tu svoji mužskou sílu, kterou ta žena nutně potřebuje, aby cítila hranice, o které se může opřít. Protože když se může opřít o hranice, tak může povolit. Může se zbavit toho vzorce, jsem na to sama, musím to zvládnout. Ale všechny ty ženy, které ke mně přicházejí, tak jsou vychovaný ženama, které nejsou ženy. Často tam slýchávám, no ta máma, to my jsme si moc nerozuměli, táta ten byl skvělej. Takže tam je zajímavý, že když ta žena nemá zdravou ženskou sílu, tak inklinuje často k otci. A ten otec ji taky tak vede. Často slýchávám, no můj táta chtěl kluka, tak já jsem taková prostě silná sportovkyně a mám jednu školu a druhou školu a jednu práci a druhou práci a teď jsem ta top manažerka a teď jsem tohle. Ale co je výsledkem toho? Výsledkem je toho, co se bavíme. Nefungující vztahy a z pohledu medicíny jasný vliv na naši fyziologii. Protože existuje osa, která se nazývá neuroendokrinoimunitní. To znamená, že všechny tyhle vlivy se propisují na naši fyziologii. Začnou, když řeknu u žen, přetěžovat autonomní nervový systém. Když chronicky přetěžuji autonomní nervový systém, tak se to zcela fyziologicky přepíše na hormonální systém, čili na nadledvinky v prvé řadě, na hladinu kortizolu. To funguje ve váhách s hormony štítné žlázy, takže dneska každá druhá žena, skoro, já bych řekl, dvě ženy ze tří, mají problémy s štítnou žlázou. I když ne patologie jako nemoc, tak když se dělá takové speciální funkční testy, tak je to tam vidět. A už se dostává do zacyklení toho, že ten hormonální systém už nefunguje správně, čili hormony regulují metabolismus, už si netvoří tolik energie, nebo si ji tvoří kolem sebe, a už jde na spirále dolů. A co je tam to další? Imunita. Proč máme takový gigantický vývoj autoimunitních onemocnění? Proč máme takový vývoj nemocí
hormon-dependentních orgánů, jako jsou prsa, dělohy, vaječníky, u mužů prostaty. No protože tahle osa, která se naruší v čase, jak u žen, tak mužů, tak způsobí v konečném efektu všechny chronické nemoce. Všechny. Neexistuje dnes chronická nemoc, kde by byla v pořádku tato osa. Neexistuje. Neexistuje chronická nemoc, kde by byl v pořádku imunitní systém. A neexistuje nemoc, kde by byl nepřetížený nebo nevyčerpaný autonomně nervový systém. Proto vlastně během té mé praxe jsem začal pozorovat tady tohle a jak obrovský vliv tohle má. Když se s těma lidma bavím, to je, moje práce je založená na bavení se s lidma a objektivizací. Pobavím se, zjistím, co se děje, změřím, udělám test. Zjistím, domluvíme se, co budeme dělat, vidím se s ním znova, bavím se s ním znova, znovu změřím a sleduju trend, dynamiku. To je ta moje obrovská výhoda a proto si s čistým syrovím na tento tenký led stoupnu. Protože ty ženy, které bojují za tu takzvanou rovnoprávnost, potom často skončí velmi nemocné a bohužel, a to je to, co mě mrzí, že si toho nejsou vědomi. A proto já to tady takhle na rovinu říkám, ne abych obhajoval muže, ne abych ponižoval nebo dehonestoval ženy, že si nezaslouží mít stejná práva jako muži. Říkám to tady proto, aby my všichni v sobě jsme si nastavili ty principy a ozdravili je. A já vždycky, když ta žena mi řekne, tak mi řekněte, pane doktore, jak mám být ženou. Já to nechci říkat ženám, jak mají být ženou. Udělejte si v tom pořádek ve smyslu, hledejte ty ženy, které jsou ženy ženy. A inspirujte se od nich. Znovu se o tom bavme, otevřeme toto téma a já toto téma chci dělat s mužema. Kde jsme my, ti nedozrálí muži, kteří nejsou oporou těm ženám a ty nemůžou být pak tou jemnou pečující ženou. Takže každý musí začít u sebe. Takže já bych byl velmi rád, aby to nevypadalo jako nějaká kritika žen nebo že nemají na něco právo. Ne, v žádném případě. Je to otázka nás obou pohlaví. Já akorát se k tomu vyjadřuju z hlediska samozřejmě muže a můžu říct za sebe, že jeden z nejvýznamnějších elementů pro můj vývoj bylo zabývat se tímto tématem. Já jsem ze sebe musel udělat muže muže. Jistě, protože to vyléčí v podstatě nebo uzdraví všechny neduhy. Ano. Jak jsi říkal sám, v podstatě z té vnitřní nerovnováhy a nerovnováhy ve vztazích vlastně vzniká v podstatě všechno, veškeré nemoce. Přesně tak. A proto tohle téma, já vždycky se nad ním rozváštím, když někde dělám nějakou přednášku, která je skoro o čemkoliv. Teď jsem měl přednášku o tělesné váze, zas to tam padlo. Měl jsem přednášku o autoimunitě dřív, zas to tam padlo. Prostě tomu se nedá vyhnout. Řešení, hledání řešení této otázky. Teď je tady takový malý problém. Ano. Vědecko-technická revoluce se zrychluje a nebude to jiný, bude to čím dál techničtější. A teď si představ, někdo se narodí do klasického panelákového bytu ve velkoměstě, dejme tomu New York, který prostě, kde vlastně nějakým způsobem ženský, mužský princip a to se tam vlastně vůbec nehraje, protože teď víš, hraje, že... ale právě spíš směrem k tomu, čím dál většímu nezdraví a nefyziologii. A když takhle se někdo narodí do nějakého prostě klasického činžákového bytu a celý život žije v nějakém jednom bloku nebo v jedné čtvrti, jak vlastně vyřešit celoplošně tenhle problém, že vlastně ten kluk, který se narodí do toho činžákového bytu, nezažije chodit do lesa a prostě tam něco, já nevím, posilovat si svý svaly tím, že tam rube dřevo nebo cokoliv jiného dělá nebo něco se tam uloví. A ani nemusí lovit, tak stačí prostě chodit do přírody a tam se probouzet sobě to mužství. Tak ten to třeba vůbec nezažije, že jenom v té čtvrti třeba patří mezi průměrnou rodinu nebo spíš chudší. A to samý s holkou, že jo? Která
vlastně nezažije nějakou ženskou komunitu, o nějakém přechodovém rituálu nemůže být vůbec ani řeč. Jak vyřešit tuhle situaci? A vlastně velkoměsta rostou, čím dál víc lidí se stahuje z vesnicí do měst. V podstatě dneska mají ty města miliony lidí, nebo tam žije miliony. Jak vlastně tomu do budoucna zabránit? Nebo jak vlastně se z toho narůstajícího problému dostat? Jak to vyřešit? Ta situace narůstá, je horší a horší. Není zatím... Je to nemá tak, opačnou tendenci. Ano, je to tak a to samozřejmě já nevím. Na druhou stranu je potřeba si říci, že my nevyřešíme tady celospolečenský problém, ale je potřeba to začít řešit u sebe. Rozumím. Protože stát je rodina, jak se říká. A když by každý to začal řešit u sebe a hlavně z toho důvodu, aby se to popřípadě potom už nově začalo přepisovat do nové generace. Protože když já teď mám 19-měsíční dceru a věřím, že do budoucna syna, když dá vyšší, tak se to podaří, uvidíme, tak se o tom se ženou bavíme, protože je to pro nás velmi důležité vzhledem k našemu vztahu, vzhledem k našemu zdraví jako jednotlivce, vzhledem ke zdraví naší rodiny a k směrem ke zdraví naší dcery. Takže to je to, kde můžeme všichni začít hned. A to, že někdo třeba nebude tak vnímavý, nebude tak probuzený, nebude mít podmínky na toto třeba i řešit, protože bude mít jiné starosti. Ano, nemůžou se hned probudit všichni a začít to hned všichni řešit. Ale je hlavně důležité se o tom bavit a přestat bojovat. Protože mně se spíš zdá, že my čím dál víc máme tendenci, jak žijeme v hlavě, prostě čím dál víc, což je to, co si řekla, ten vědecko-technický rozvoj, to je furt všechno, že jo, rozum, hlava, ego, výkony, výsledky, jo, dosahování nějakých růstů a tak dále, tak to sebou nese soupeření a boj. A tento boj udržuje tento status quo té nerovnováhy. A pokud my nebudeme schopni z tohohle ustoupit a každý sám na sobě si uvědomit, jak je to důležité, kde jsem ten muž, kde jsem ta opora, proč ji nejsem tou oporou, kde naopak, já nevím, příliš používám naopak agresivity, protože třeba si nevěřím jako muž, kde naopak nedávám tu sílu. To jsou všechno ty důležité aspekty, na kterýma muži se smějí, že to není důležité a zesměšňují to, a to jsou většinou ti, kteří mají uvnitř největší, řekněme, v sobě zmatek, který se pak projeví tou nemocí. Kdyby bylo všechno v pořádku, tak se o tom nemusíme bavit. Kdyby naše vztahy fungovaly, kdyby naše hormony fungovaly, kdyby početí fungovalo, kdyby nerostly všechny chronické nemoce, nemusíme se o tom bavit. Ale většinou se začnou jít do toho vzdoru a do toho boje ti, kteří nakonec buď jsou nejvíc nemocní, anebo onemocní v čase. Takže já bych chtěl právě tady tímhle jak víc a víc se o tomto tématu bavit, abychom skutečně nějakým způsobem se dobrali toho, co je potřeba udělat, aby se to vrátilo víc přirozenosti. Vždyť se dá se nastavit nějaký přechodový rituály pro mladý muže. A zmodernizovat. Zmodernizovat v moderním kabátku. Ano. Nemusíme chodit, jak jsme se bavili tady před vysíláním s panem šéfem, že byl 2 roky na vojně. Nemusíme být 2 roky na vojně, ale můžeme udělat měsíc klidně nějakého rituálu, kde prostě ano, půjdou ti mladí muži někam, kde, jak dřív indiáni, že jo, vykopnou toho kluka do lesa a buď se vrátí, nebo nevrátí. Nazdar. Jo, nemusíme to udělat takhle drsně. Co se týká žen, tak samozřejmě tabu dneska je menstruační cyklus pomalu tabu. Dneska sex je tabu.
Jo, dneska tohle, jak si se někde ututlává, ty maminky to neřeší s těma dcerama, hlavně mi tady nezavaz v kuchyni a tak dále. Jo, to je to, co u té nějaké generace už nezměníme. Ale kdo to má změnit? My to musíme změnit. Ta současná generace to musí změnit. Ne, jak já mám klienty, že ve 30 jsou doma ti kluci, kdy ani nechtějí mít už partnerský vztah pomalu. Kdy ani není pro ně důležitý sex třeba, což je taky výrazná známka toho, že se něco děje. Ty ženy často nemenstruují, neznají svůj cyklus, že cyklus má mít 4 fáze, protože je zlikvidovaný antikoncepcí, což jsou mimo jiné to důležité téma takzvaných hormonálních disruptorů, to znamená to, co všechno ovlivňuje ten hormonální systém, což se dá najít kosmetice, další věc, v jídle, v hormonální antikoncepci, v jiných hormonálních substitucích. Jo, takže pokud my, jako mladá generace, já už nejsem tak mladý, ale tak ještě ti teda motivace těch mladších, těch budoucích rodičů, oni ani pomalu se snižuje ta šance, že budou rodičema. No jaká je šance, že budou rodičema, když polovina manželství se rozpadne, většina vztahů je nefunkčních a když už jsou spolu, tak ani nemůžou počít dítě často, nebo ho třeba nedonosit zdravé. Tak tohle je zásadní téma pro, podle mě, ano, je to můj svět, ve kterém to takto vidím, pro budoucí vývoj společnosti. Protože jinak opravdu můžeme skončit tím, že si řekneme, no tak budeme teda děti pěstovat někde ve zkumavce, vztahy teda nejsou důležitý, muž a žena to vlastně je jedno, takže jsme všichni tak nějak jako, už takový jako hermafrodité pomalu, jo, už ani nemusíme mít možná sex, prostě tak nějak to dáme to, tady se to vypěstuje a jedeme dál. Pokud tohle je vývoj náš, to ukáže čas a chceme to takto, tak se nemusíme o tom bavit. Já bych byl radši, kdyby to šlo cestou návratu k přirozenosti. A pro mě přirozeností je, že já v sobě mám zdravou mužskou sílu, mám v sobě zdravou ženskou sílu, mužská převažuje a jsem se ženou, která to má správně nastavený v sobě zase směrem ke zdravému ženství a máme zdravého potomka, který si to takto převezme. To mi připadá, že je návod na zdraví. Ano, přesně tak. Takže to je téma pro nás k řešení. V podstatě stěžení. Ano, velmi, velmi stěžení. Proto jsem rád, že se o tom bavíme. Přestože mě mrzí jedna věc, že já osobně o tom slyším mluvit hlavně muže. Z hlediska psychologů. Já znám relativně dost psychologů mužů, kteří o tom mluví. A teď jsou dva aspekty. Buď jsme jako muži, mimo, a vy ženy nám teda řekněte, že to je teda jinak, anebo jako ženy o tom začněte mluvit. Protože když o tom mluvíme my jako muži, tak to trauma, který je v těch žen, se hned začne ozývat. Co nám to máte vykládat? Vždyť vy jste neschopní, nám nepomůžete. Díky vám se udřeme, díky vám jsme nemocní, vy pořád jenom někde běháte za holkama, za milenkama do práce, my jsme na to sami doma. Jo, to znamená, aktivuje se tam to trauma. A to trauma vlastně z tohohle hlediska promlouvá. Já bych velmi chtěl a apeloval bych, pokud budou sledovat tento pořad ženy, kterých určitě přibývá taky a je jich dost, tak aby oni o tom začali více mluvit. Aby to nebylo jenom z pozice muže, který vždycky zabrnká na trauma té ženy. Vždycky. Pokud žena má v sobě trauma vůči mužům, tak muž jí něco řekne, tak jí to samozřejmě na to trauma zabrnká. A ozve se. Takže já bych rád, aby pokud to některým ženám dává smysl, tak aby se ozvali, aby to mezi sebou začali řešit. A já zase slibuju, že to budu řešit mezi muži, kteří budou chtít poslouchat, protože mezi muži je to trošku složitější, my jsme občas takový jako
že to nechceme samozřejmě řešit, že to je pro ženský, řešit psychiku a city a pocity. Takže já bych rád, aby, a zkusím to přinést co nejvíce mezi muže, a zároveň do jisté míry to ukazoval i zrcadlově těm ženám, ale nemůžu to samozřejmě za ně vyřešit, za vás. Ono na jednu stranu, všechny ženy uvítají, když ten muž je zdravý a fundovaný a předává ze sebe to, co nejenom jim v sobě chybí, ale to, co třeba jim od těch partnerů chybí. Takže je to taky dobře, že zdravý muž předává zdravé téma. A já si myslím, že ženských kruhů je dost. Ale co je zvláštní, většinou to je tak jakoby pro ženy a mezi sebou ženy si prožívají své ženství a léčí své ženství. A možná, po čem voláš, je to propojit se. A navzájem si to předávat, možná, jako zase, aby to bylo v té rovnováze. Možná potom ty toužíš, že ti to chybí, že je to trochu oddělený. Já se znám spoustu žen, které léčí ženství žen, ale ve svých kruzích. A možná ty toužíš po té rovnováze, aby bylo v oboje dvoje více vidět a slyšet. Ano, ano. Obzvlášť u těch žen. Tak, to je moje touha. Ano, a abychom se navzájem jakoby prolínali. Ano, ano. To je moje touha a potřeba, a proto to i takhle sdílím, že bych byl velmi rád, kdyby tohle téma bylo slyšet a kdyby my jsme přicházeli postupně s řešeníma. Pojďme třeba my jako muži vymyslet nějaké přechodové rituály pro mladé muže. Ale buďme v tom zase v souladu i s těma ženama, matkama, který ty syny často si přitahují, nechtějí pustit, jo? Nechtějí tu pupeční šňůru přestřihnout, tak aby to šlo právě v takovémto souladu, že když, protože se nás to vždycky bude týkat obou, vždycky, jo, to nevyřešíme izolovaně. Právě o tom to není, přesně tak, jak to říkáš. To za prvý a za druhý je třeba to nastavit i na současnou dobu. Ano. To znamená, že třeba některé rituály, které se konaly dříve, dneska není možná ani, že byly určitě i oběti, kdy se dávno třeba u Aztéků, tak si to nedokáže představit. Ale že prostě to i modernizovat, aby i ty mladé to přitahovalo, aby to oslovovalo, aby to bylo v jejich módu. Rozhodně. Vymysleli jsme, máme úkoly a určitě já určitě se budu snažit touto cestou jít, kromě toho všeho, co dělám v medicíně, tak protože vnímám, že ano, já můžu motivovat a hledat cesty s tím konkrétním člověkem, který za mnou přijde se poradit. Ale zároveň, jak ty jsi říkala na začátku, je to určitě vlastně celospolečenský problém, kdy my si tady toto trauma určité dědíme z generace na generaci. A možná je to o tom, že my to teď máme možnost vyřešit. Protože dřív třeba na to nebyl takový prostor. Komunisti a tak dál, po válkách, měli jsme co dělat, aby jsme vůbec tady nějak fungovali. Jak jsem říkal, měli jsme toho, já jsem to nezažil, samozřejmě komunismus nějak výrazně, jsem byl malej, ale jak to chápu, tak společného nepřítele a tak dál. Pak se to vlastně rozvolnilo všechno a teď máme možná tu šanci tady tento program utnout. A nebo spíš naopak jet na té vlně toho. A to je to, co, proč já o tom mluvím. Protože právě cestou řešení umělého odplodnění, neustále antikoncepce, já nevím, očkování proti rakovině děložního čípku a další věci, ty nejdou po té podstatě a nemohou to vyřešit. Nemohou to vyřešit. To možná jenom přinese nějaké prostředky majitelům těchto společností, ale rozhodně nezmění to tu podstatu toho problému. Ještě bych se chtěla dotknout jednoho tématu, který s tím souvisí a který je nesmírně náročný, protože se vlastně nějakou raketovou rychlostí množí, a sice, že spousta mužů, kteří se vůbec jakoby necítí v mužském těle, tak se snaží žít jako ženy a obráceně, je to u žen, a nebo žijou obojetně. A já zažívám čím dál víc případů, že třeba žena rok má muže, pak rok žije se ženou a vlastně
to má nastavení tak, jak jí to vyhovuje, jak má momentálně náladu. Že vlastně jakoby ta identita muž, žena se úplně nějakým způsobem rozpouští a vlastně ztrácí. A že xx lidí úplně ztrácí identitu svého těla a svého já. A že vlastně to už jde do obrovských extrémů, který teda ale narůstají. Že za mýho dětství toho bylo pomálu. Pár procent obyvatel, co jsem tak mohla vypozorovat. A teď je to velmi častý. To je otázka, jestli třeba dřív se o tom tolik nemluvilo a tak dále. Určitě toho bylo méně. Že dneska už je trošku ta volnost v tom větší, vyjádření se sebe, vyjádření v tom, jako jak to vlastně mám. Já bych rád, víš, aby... o čem mluvím? Ano, já bych rád, aby to nevyznělo tak, že bych chtěl někoho odsuzovat za to, že je nějaké orientace, nebo to v žádném případě o tom není. Ale na druhou stranu, to, co ty říkáš, je, že to může být skutečně důsledkem toho, že se ty role jaksi začínají rozpouštět a vlastně rozplývat a splývat. A samozřejmě, že na tom hraje významnou roli právě hormonální systém, protože to, co nesmíme zapomenout, že to, co nás determinuje jako muže, jsou samozřejmě naše pohlavní znaky, samozřejmě chromozom Y, ale zároveň ten hormonální make-up, jak se tomu říká. A v okamžiku, kdy ty hormony se začnou, oni by měli být nějak vyváženy na tu zdravou mužskou vůči té ženské polaritě, takže testosteron versus estrogen, úplně jednoduše to takhle řeknu. A samozřejmě, že v okamžiku, kdy tohle si nějakým způsobem dědíme, tohle už se začíná dít v tom prenatálním období. Takže v okamžiku, kdy ty ženy jdou do těhotenství, které ve stavu, kdy ty hormony už můžou být částečně v nerovnováze, tak samozřejmě je otázka, do jaké míry se to propisuje potom zase dál i na ten budoucí plod a zároveň potom na ten jeho vývoj. Protože když se velmi se setkávám a já nemám vůbec žádný problém s homosexualitou, mám velké množství kamarádů, kteří jsou homosexuálové a velmi často tam je patrn určitý zářez v dětství, hodně na úrovni, když se to jedná u muže, tak z hlediska otce. A u žen právě velmi často, že tam neměli ten zdravý ženský vzor. A teď by to mohlo znít jako velmi zjednodušeně, v žádném případě nemám ambici tady říci, co je příčinou a jestli vůbec. A samozřejmě, že jako tyhle tendence k těm polaritám jsou určitě od nepaměti. Jo? To není nic nového, že by dřív nebyli homosexuálové, to v žádném případě samozřejmě tak není, vždycky byli. A tak to je a to není žádná nemoc, není to žádná vada, ale jde o to, že samozřejmě z hlediska přirozenosti zachování druhu, tak samozřejmě bychom se měli jako ty polaritní role dávat dohromady a množit. Jo, to je samozřejmě v rámci zachování druhu. Jo, to je příroda, to je fyziologie. To zároveň není nic proti homosexuálům, ale samozřejmě homosexuálové se vzájemně nemůžou rozmnožit. Takže tím pádem samozřejmě, pokud se bavíme o zachování druhu, tak by ta polarita do jisté míry se měla držet. A to ne jako z hlediska vracení se do nějakých starých dob, protože tam jsou ty traumata uložený. Proto to samozřejmě na ten často brnká na tu strunu toho traumatu. No vy byste to chtěl, asi žijeme v 21. století, tak to často slýchám. Ne, nežijeme v 19. století, nežijeme v 15. století. My jsme moderní společnost, my ženy máme právo tady na tohle, na tohle, na tohle. Tam z toho je cítit to ublížení obrovský a to trauma. A to bych právě rád, aby my jsme vzájemně začali řešit, protože oběma pohlavím to škodí. Oběma. Protože když se skutečně podíváme na to, kdo je zdravý dnes,
a zdraví. Když jsme začali tou funkční medicínou a zdravím, tak zdraví je stav psychické, fyzické a sociální pohody, rovnováhy. To je definice WHO, kde zároveň ta definice říká, že současná společnost tuto definici ze 70 až 95% nesplňuje. Takže co se to s náma děje? No děje se s náma to, že tenhle systém nefunguje. Fyzično postupně se dostává do tlaku a nerovnovách z důsledku toho, že samozřejmě nejsme v pohodě psychicky, protože nemůžeme být, když nemáme v pořádku vztahy. Nemůžeme být. A samozřejmě, že ty vztahy v tom takzvaném sociomu, to znamená v tom okruhu blízkých, se determinují ze vztahu k sobě. Vztahování, veškerý vztahování nás vůči okolí je na základě vztahování se k sobě. A v okamžiku, kdy já se k sobě budu vztahovat ne jako zdravý muž, no tak mi to ten svět ukáže. Dá mi to sežrat v úvozovkách. Když se nebudeš vztahovat k sobě jako ke zdravé ženě a nebudeš to takto mít v sobě nastaveno, tak ten svět ti to potvrdí, že teda máš makat, že teda seš na to sama, že teda dostaneš, přitáhneš si nějakého chlapa, který není chlap, jo, a nebudeš se moc o něho opřít. Takže co je řešení? Řešení není venku. Řešení je uvnitř. A proto já vždycky říkám ne, že bych chtěl někomu radit, jak to má mít, nemá. To je každýho věc. To je každýho život. To je každýho cesta jeho duše. Já říkám, já začínám u sebe. Začínám u sebe. Léčím sebe. A zároveň, protože tohle téma vnímám jako důležité, tak ho jenom nabízím. Ať si ho každý uchopí podle svýho. Při tomu tady byl Martin Folda, který vyprávěl o tom, že svého vnitřního muže, moc o to stál, uzdravil tím, že poprosil všechny ženy od současnosti do minulosti, kterým ublížil, o odpuštění. To je krásný. A že v ten moment se probudila energie, mnohem víc probudila energie muže v něm a všechno se mu začalo uvolňovat, odblokovávat. Jo. Mně se stalo to samé. Mně se to stalo ve tmě. Když jsem byl na týdenním pobytu ve tmě, tma je jinový princip. Tma je vlastně to lůně ženy, ze kterého jsem se já zrodil. Já jsem se zrodil ze ženy, své matky. To znamená, co jiného bych mohl, než uctívat ženu. A mě to dalo ohromně moc, protože ve mně skutečně potvrzuju přesně, co se tady stalo panu Foldovi, že skutečně mě to ohromně nabilo mužskou silou. A zároveň jsme si to, a to je to, že je to potřeba umět přepsat do života. Nesmí to zůstat jenom ve mně. To znamená, já jsem hned toto téma otevřel doma, když jsem přijel ze tmy a ukázalo se, že jsme tam ještě měli co spolu si říci se ženou, vyřešit, posunout, otevřít. To je to, že dneska hodně lidé se věnují jako seberozvoji, seberealizaci, ale nemají splněny ty základní potřeby, tu bázi. Ta báze, to je takzvané Maslowovy pyramidy potřeb, to jsou ty, to je potrava, sex, bydlení, oblečení a mezilidské vztahy fungující, čili bezpečnost a jistota. Protože když nemám vyřešenou tuto základnu a věnuju se seberozvoji a nejsem schopen to propsat do svého života, tak pak to nemá ten efekt. Já znám lidi, kteří říkají, no já 10 let jezdím po seminářích, přečetla jsem všechny knížky a jak to máte doma? No doma to je katastrofa. Jo, tohle není výsledek seberozvoje. Výsledek seberozvoje by měl být, já jsem udělala tohle jsem zjistila tyhle informace, ano, cítím, že jsem to měla ve svém nevědomí, podvědomí, měl jsem to nějakým způsobem vychýlený a tak dále, z nějakých logických důvodů, jak předků, tak současnosti, začal jsem si to rovnat a projevilo se to v mém životě takto, takto a takto. To znamená, že můj vztah se narovnal nebo se rozpadl,
vytvořil se nový, lepší, nebo ten stávající se zlepšil. Musí to mít ten dopad na tu realitu. Ano, přesně tak, zrealizovat to. Ano, to je zásadní. Mně tak napadlo, že by bylo nesmírně léčivé, protože jsme v patriarchálním systému, čili, který tady funguje už tisíce let, čili, že by bylo nesmírně léčivé, kdyby muži poprosili ženy o odpuštění a ženy odpustili mužům. Až kdyby to bylo obrácení, bylo by se v matriarchálním systému, který by teda, kdyby ženy měly větší práva a muži více povinností, tak by to samozřejmě muselo být naopak. Ale že by to bylo nesmírně léčivý. I my ženy, abychom odpustili všem mužům, otcům, dědům, kteří nějakým způsobem nám ukrajovali z naší hodnoty, skrze to, že měli větší sílu a větší moc než ta žena. Tak kdyby tohle proběhlo ve společnosti, já si myslím, že to by bylo základní lék na všechny ty problémy, které máme. Velký lék. Určitě s tebou zcela souhlasím. Ty jsi tam řekla zajímavou věc, že ukrajovali, protože měli větší sílu a moc. Jasně, že vládli, že jo? Ano. Já jsem přesvědčený o tom, že je rozdíl mezi sílou a mocí, a my... Myslela jsem spíš tu moc, než ano, tu sílu. Ano. A z tohohle hlediska s tebou zcela souhlasím, že já jsem osciloval za ty léta, když jsem se zabýval vnitřně tímto tématem a nejrůznějšíma seminářema, článkama, knihama jsem se o tom chtěl dozvědět více a zkoumat to na sobě a ve svých vztazích, a tak jsem osciloval mezi tím, kdo by vlastně měl začít. Kdo by měl uchopit ten prapor té změny? A musím říct, že dlouhou dobu jsem si myslel, že to mají být ženy. Ale nakonec teď jsem v bodě, kdy si myslím, že to jsou muži, přesně jak ty říkáš. Protože de facto do jisté míry, ač vědomě, nevědomě, jsme skutečně ty ženy zradili. A ta zrada je hluboce zakořeněná v ženách a my teďka obě pohlaví tím velmi trpíme, protože právě vytváříme mezi sebou ten boj, soupeření a tak dál. Takže si myslím, že my muži bychom skutečně měli začít, ale zároveň tam musí být ta ochota i těch žen to přijmout. Přesně. A odpustit vlastně z druhé strany. Přesně tak. A nechat nás muže vyrůst. Ty muže, tu oporu v toho zdravého muže, který potom může dopřát té ženě, aby byla tou zdravou ženou. Protože to se pak může konečně propsat na to nejdůležitější. A to je na ten budoucí život. Protože když takhle se to stane, tak pak se můžou začít rodit zdravější děti s narovnanějším principem. Nebude se to furt toto trauma předávat dál a dál a my budeme ničit sebe, budeme ničit vztahy, budeme ničit tuhle planetu, budeme ničit tuhle společnost, protože prostě a jednoduše pořád soupeříme. A pokud by se nám to podařilo, ono samozřejmě je otázka, co to znamená. Protože když to dostaneme z té duchovní roviny, tak vlastně je to zase zpátky v té rodině. Co já můžu udělat? Já můžu přijít a poděkovat té ženě. A říct to té své ženě. Můžu to říct té své mámě. Samozřejmě, že tomu třeba nemusí rozumět. Protože, jo, a zároveň musím poděkovat i tomu tátovi. Že přesto, že třeba tam nebyl úplně pro mě jako ten vzor toho zdravého mužství, aby to tak taky dopadlo u mě, ale i mu poděkuju. A já to vidím, každý to vidí, kdo se podívá na svoje vztahy a do svého okolí, já to vidím u těch svých rodičů a vidím jsem to tisíckrát u jiných dlouhodobých vztahů, jak to vlastně, co to je, vlastně to už není vztah, to je jakési soužití prostě, který nemá žádný zásadní parametry úcty, respektu, spolupráce, protože to byl základní předpoklad pro to, aby fungoval ten systém, byla spolupráce, ve které jsou definované ty role. Takže já s tebou absolutně souhlasím a mám to teďka tak, že si myslím, že to je ten balón, jak mám rád ten fotbal, že je na naší straně.
Díky za každého zdravého muže. Za nádherný rozhovor a hlavně uzdravující, léčivý. Vždyť jsi taky doktor. Tak, děkuji moc za pozvání a věřím, že se nám to všem povede. A ať si z toho každý vezme, co bude chtít. Opravdu to není o tom, že bych chtěl poučovat, že by si chtěl hrát na chytrýho. Já to v prvé řadě, co slibuji, že to budu dělat u sebe a ve svým rodinném systému, takže zdravím ženu a dceru, Emičku a Šárku a zároveň se budu snažit tady tímto to šířit dál a věřit, že to někomu může pomoci dalšímu. My děkujeme za tvé léčení. Taky děkuju.